aktivita. Hledání kobylek. Každý chce mít svou kobylku. A pozor, Bára už jednu má. Pozor, Bára už má i druhou. Ta je zdravá? Jak jsme byli na Apeluše, no tak oni kluci i jedli. Řekni to do kamery. Takže, my jsme byli na Apeluše a kluci tam chytali kobylky a potom je jedli. Hmm. Živí. A který kluci? Řekni jméno. Tímto je zdravíme. Ano, kobylky to je potrava budoucnosti každopádně. Tak, a půjdeme na to Ringo? Hezky. Jo, ale to byla hezká výměna. Hezky. A co jste teď dělali? Na jakém stanovišti jste byli? Hráli jsme Ringo a potom jsme dělali emocí. Vyjadřování emocí, ano. A kam jdete? Ano, přesně tak. Cvičit, přesně. A zkažte, jaký je tady počasí, zima, že jo? Je strašná zima, já tady ani nechci umrznout. No vidíš, když jsme u těch emocí, tak jak by to vypadalo, kdyby tady byla zima? Přesně, no jasně, ano. Anička řekla, že když přijdeme ve 35, tak je to v pořádku. A je 34 a nějaký... Ještě pár sekund, takže jsme ještě 38 tady dřív. Anička přetáhla klas. No, zapomněla nás pustit. Dobře, to podbarvím hudbou. Tam už budou zpívání ptáčků a zvuky přírody. Hra. Tady od sedících to vemu. Můžeš dýchat? Ne, já jsem úplně otekla, už úplně skoro nemůžu. Tak jdem na zdravotku. Jo, prosím, a můžu už jít lehnout. Utíkej, dneska. Utíkej, a namoď si hadr. Jo, já půjdu už spinkat, já si už půjdu lehnout. Dobrou. Stačilo ke schůdkům. A vylajzáme.
žádnej pochlej. Nesmí se to dotknout ruky. Tady se zelená gumička vrací do běhniska. Na začátek dotkal se tvojí ruky. Musíte se hezký tým a znova od začátku. Posouváme tady ještě tak you can't.
je takový významný den. Kolikátý ho dneska je? Kdo to ví? 20. Co je dnes za významný den? To nevím. Roza, můžeš si stoupnout a říct nám to? Tak abych to řekla. Dala jsem slovo Roze, nikomu jiný. 21. srpna 1968 já jsem se nevyslala. Proč to udělali? Protože v Československu začal být volný a oni to nechtěli, tak jsme to přijeli. Jak to bylo? Jak si to představuješ, že nás obsadili? Co ti obsadili, Rozo? Všechno. Co všechno? Republiku obsadili. Víte, jak to udělali? Děkujeme, Roze. A jak dlouho to obsazení trvalo? Asi 21 let. Dokdy to tak trvalo? Trvalo to až do roku 1989. Takže to trvalo nějak dlouho, až to začalo v roce 68. 21 let. A skončilo to v roce 89. Kolik? 21 let. Správně. 21 let trvalo to obsazení. A teď už jsme zase, co? Už jsme zase volní. Dupí. Tak, co se ještě stalo významného 21. srpna? Já vás nepovím. Jedna naše holčička má dneska narozeniny. Barčo, pojď. Barča, začneme zpívat. Vítáme tady posledního člena, teda poslední bačena, přijala Dáša.